Moc jsem se těšila na ten zápas, jsem ráda, že jsem dostala příležitost od trenéra. Myslím si, že první poločas jsem odehrála slušně a v druhém už mě trošku docházely síly a měla jsem tam pár nevynucených chyb. Tak v tom utkání jsme si nevytvořili moc příležitostí k tomu dát gol a to byl ten hlavní kámen úrazu. Moc se na ten zápas těším a teďka mám ještě měsíc na to se připravit a nazbírat nějakých pár zkušeností a zlepšit to, co mi nejde. Rozhodně větší kvalita v té ofenzivní části. Tam jsme, myslím si, že jsme měli poměrně i dost takových nevynucených ztrát a chyběla nám větší kvalita k tomu, aby jsme to soupeře dokázali překonat a vlastně ten výsledek zvrátit na naší stranu. S tím záměrem jsme do toho zápasu šli, že chceme hrát zase zodpovědně vzadu a nedostat góly, ale čekal jsem, že naše ta aktivita pak vepředu samozřejmě směrem dopředu bude lepší, ale musím zase na druhou stranu říct, že jsme udělali spoustu změn v té sestavě, že jsme měli možnost vidět další hráčky a dát jim příležitost vlastně dneska, takže některé samozřejmě ty souhry tam vázly, ale bylo to samozřejmě i logický, protože říkám, byli někteří hráči hráli první zápasy a i byl tam dost změn v té základní sestavě teď oproti minulému zápasu, takže i z toho důvodu chápu, že nemuselo to úplně tak klapat a sedět.